jsme tady, tady je Smrk Hraničník a odsud by se mělo jít, myslím si, tímhle směrem. No, tak začalo pršet, takže já jsem si udělal pauzu, dávám si něco k jídlu. No a tohleto, to si myslím, že je Borůvková hora. Tam bych dneska chtěl teda spát. Takže jsme na rozhledně na Borůvkové hoře. Tamhle dole já jsem spal. A takovýhle tady krásný výhled. No, v noci bylo teplo. Já už jsem teda večer nechtěl dělat video, protože tam spali další lidi. Takže jsem mi nechtěl rušit. Ale docela mě překvapilo, že bylo v noci krásný teplo. Ani jsem se možná nemusel tolik oblíkat. Bylo opravdu pěkně. Ani náznak zimy, což mě tady dost překvapilo nahoře. Ale výhled úžasný. No tak teď mám pobaleno. A pomalu se vydám na Bílou vodu. Pak zpátky zase na Javorník. Jsem v Bílé vodě u zámečku a tady je teda konec stezky. No a teď si jdu vyklepat boty tadyhle na zastávku a asi se půjdu ještě tamhle podívat, jestli je tam krám otevřený a možná si dám něco k jídlu. No tak jsem zjistil, že v Bílé vodě je všechno zavřený, jak hospoda, tak krám, takže se mi to zjednodušilo. A pokračuju dál, no. No, vzhledem k tomu, že jsem bez vody, tak jsem nabral tamhle v potoce vodu a teď jdu přefiltrovat, abych měl na cestu. No už si nechám asi jenom těch 3/4 litru, to by mi mělo stačit, si myslím. No tak jsem měl málo vody, teď mám zase až dost, zase prší. Takže ještě uvidím, jestli to nevohnu po zelený místo po červený, protože tam to bude asi víc skalnatý, tak se mi úplně nechce
jíst po skalách v dešti. No a taky tam bude docela sešup dolů a zrovna v tom klouzavém se mi to úplně nelíbí. Takže ještě uvidím, no, co z toho bude. No, tak vzhledem k tomu, že mám po výhledech, tak je rozhodnuto, jdu do Javorníku po zelený. A mám to asi, nevím, 9,5 km. Takže už nic velkýho. No a mám docela hlad, mám poslední proteinovku. Tu si ještě šetřím a už se ládu hroznovým cukrem. Tak snad to, snad mi to nějak vyjde. Tak teď jsem dělal co nejrychleji, to šlo, z kopce jsem popobíhal a teď jsem se dostal na asfaltku a mě jede vlak ve 2 hodiny 1 minutu a pak jede až za 2 hodiny, takže jsem se snažil tenhle stihnout a teď koncem doběh na tu asfaltku, přepočítal jsem to ještě z aktuálních čísel a už vidím, že to je stihnu. Mám 5 km na půl hodiny, což kdybych opravdu jako hodně běžel, tak by se to dalo, ale vzhledem k tomu, že mám batoh, je mokro, a tak nejsem blázen, to se mi už nechce prostě. S tím, že stejně nevím, jestli bych to stihnul, jo. Snad by mi to pak mohlo o minutu ujet. Takže to vzdávám a jdu si koupit něco k jídlu v tom, v Javorníku. Nevím, jestli je tam otevřená hospoda, ale myslím, že ne. No a musím to tam přečkat ty 2 hodinky, no. Je to škoda, protože je to fakt o chviličku a 2 hodiny zbytečně tady koukat, no. Ale co se dá dělat? Zase jako abych kvůli tomu sprintoval, to jako ne. No tak jsem kousek od Javorníku. No aspoň jsem tam našel restauraci pod zámkem, která vypadá pěkně. A kde se aspoň třeba dobře najím, uvidíme. Jsem se úplně výborně, obsluha skvělá, hospoda skvělá, takže opravdu dobrý, jídlo taky dobrý. A teď už razím jenom na vlak a jedu domů. Takže tím to končí, doufám, že se vám to líbilo a komu se to líbilo, ať dá like a komu se to nelíbilo, tak ať nedělá nic. No a kdo chce vidět další takový videa, tak dejte odběr a zase se uvidíme někdy příště. Tak ahoj.